Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil. Já vím, sice jsem říkal, že budu začínat od hlavní haly, ale pak jsem zjistil, že je to vlastně pitomost, protože bychom se prostě hrozně zdržovali, než bychom došli na to místo, kde jsme právě zrovna skončili. A hezky už tady máme ten první erb a teď přemýšlím, jak to nějak tak udělat, jako kam dřív skočit. Třeba ono je to tady celkem zmatující, takový krapet. A já si myslím, že na to nějak snad přejdu. Že to prostě celý prohrabu. Ten barák nějak. To se mi teda vůbec nelíbí. No, tady jsou dveře, sláva. Asi byl nějaký zaseklý. Počkejte. Ježiš, proč mi ta kravka nevytahuje pistoli do prkínka, teďko chcípnu. What? Takhle rychle, že to funguje. Já jsem se ani nestačila otočit a už jsem byla mrtvá. Ne, v klidu. Máme to, savey, to se jako nějak tak extrémně nestalo. A jenom tuto bysme nemuseli vidět znova. No, tak to se vypadá, že budeme muset začínat v té hlavní hale chtě nechtě. A teď jsem zrovna chtěla říct, že by to mohlo jít jako trošku rychleji, a pak jsem to neřekla, protože jsem si uvědomila na to, jak je to staré, že potom chci krapet moc. Tak se projdeme evidentně, dáme tam ten airpod znova. A Ježíš Maria, to nám to zase pěkně začíná. A to není právě kvůli tomu, že jsem kvůli něčemu nějakou dobu právě nemohla natáčet. Tak zmatená já nejsem. To ne, ale prostě nějak nevím, co se stalo, když jsem to měla equip, když jsem to měla, ne? No, nemyslím si. Já už si sama ani pořádně nejsem jistá, co jsem měla v ruce a co ne. Asi jsem ji v ruce neměla, co? A to teďko stejně nebudeme řešit, to už je teďko stejně jedno. Stejně si myslím, že jsme toho minule stihli celkem dost na to, že to byla první část a ještě jsem to na začátku krapet protahoval, tak ono se snad nic extra nějak nestane, když se krapet spozdíme. No, použít, ano. No právě. No, teď už to jde, dobrý. Já říkám, to prostě nebudu řešit, co jsem udělala nebo neudělala, to už je teďko stejně jedno. Teď by nás to ještě ke všemu taky mohlo do třetice ke všemu dobrýmu ještě vykopnout. No jen to nepřivolej, prosím tě. Tak a teď! Neudělat tu chybu znova. No a tady bysme právě měli nějaký save room. Ježišmarja, on se to vládá hrozně pitomě, když ona furt běhá prostě jak koza. A hele, abysme si to místo ušetřili v tom inventáři, protože už se zdá, že už toho tady mám krapet most. Tak my uděláme tohle, zkombinujeme to s tím. No ano, chci je zmixovat, že se tak ptáte, proč bych to asi dělal, kdybych to nechtěl udělat. To jsou někdy tady fakt takový hloupý otázky a připomínky zase ke všemu. Zase, asi to hraju poprvé. Jo, chemikálie. A teď právě v tuto chvíli musíme přemýšlet, co si tam dáme a co ne, jak jsem říkala, prostě... Člověk musí přemýšlet, co potřebuje a co ne. Počkat. Tady vidím, že máme pěkně 15 nábojů. Teď bych si tam prdla ještě tuto, protože já si myslím, že budu dostatečně opatrná, že se nic nestane. Ty ale dobrý. Máme tam ještě nějaké, jen tak náhodou. No, projíždím, tady už je vedení a vyjadřenc není.
A zase uděláme tohle, zkombinujeme to s těma nábojema. Ať si prostě ušetříme co nejvíc místa, co to jde. Tak jo, zkombinujeme, trada. A už se nám tady zase udělalo daleko víc místa. Teď si to savenu, protože říkám, člověk nikdy neví. No, abyste se nedělali, proč je to tady dvakrát. Já to totiž hraju na dvakrát. Jednou jen tak a po druhý do videa. No. A vzhledem tomu, že už jsem si to teď uložila, tak si zase v pohodičce tam můžu dát. Ten ingoust. A už tady teďko fakt máme jenom ty potřebné věci. I když technicky. Hele, já bych si tam totiž mohla dát i ten nůž. Protože já vím, že s ním to stejně prdlají s umím, takže ten je nám vlastně taky napitel. No, a teď fakticky tam máme už jenom to, co potřebujeme. Přes nábojů to je myslím dobrý, já to budu naplňovat až pak, až to budu mít úplně prázdný. No, tady není na čem rozhodovat. Jedině to tady jsou schody, tak po nich jdeme taky, ne? Je, ne, tak z hurta. Počkej. No, děláš si? Dobrý. A, přímo do rány. Tyjo, jak? Co je to dneska za den? Pátek 13, jo, prej. Prej a pak svatba v pátek 13, jo. To je může dobře dopadnout. A taky to dobře nedopadne. Zase, já si věděla moc dobře. Proč si to mám ukládat? Fakticky jsem to věděla. Já jsem fakt dneska nějaká mimo. Protože já jsem druhým zombákem nepočítala. Prostě člověk si nemůže ve hře pamatovat všechny detaily, prostě mu něco občas vypadne. Tuto byl jeden právě ten detail, co mi úplně vypad. No, 63, to je dobrý. No. Abychom předešli tomu, co se stalo právě před chvílí. Tak už si tam ty náboje teda rovnou dám a nebudu čekat, až si to vyplejtvám. No jasně, člověk musí přemýšlet dopředu. Na co může narazit. Třeba by si člověk měl prostě doplňovat často náboje, když je nemá úplně vyčerpat. Jakmile vidím, že to není plný, tak to prostě doplním. Otočka. Ale teďko jdeme. Ježišmarja, já mám dalšího za zadkem. On se ještě probral. Otočka! A pál! Tyjo, teď jsem to měla teda. Jasně. Rozbitý. Teď jsem to měla fakt. A znova. No, chytrá, že ještě, že si aspoň sama nabila. No, zamčeno, to vidím taky. Říkám, jdu, nevím, kam to vede pořádně. Kytička, já si myslím, že ji možná i hned použiju. Ale jsem fajn pořád. Jako sice na takovým žlutým sem, ale pořád jako fajn relativně. Já vím, zamčeno. Proč mi musí ten účet Samsung vždycky takhle bzučet? Taky furt něco. Hlavně ani pro všechno na světě někdo nevolá, jak je taky u mě ve zvyku, že je to tady někdy jak na telefonní ústředně. No, tady je ten rozbitej. Prostě tak kliká. Je vždycky takhle, co se schovává za dveřma. Další mrtvola. A on se zase za mnou probíral. No
No, teď si můžeme přečíst pěkně ten krám o těch masožravých rostlinách. To je zrovna to, jak jsem říkal, že se tam pohybuje nějaká ta rostlina v celém tom baráku. Jasně, nic použitelného. Tak já pádím zase ven. Neměl bys si náboje. Neměl. Jakože mi krapy celkem ubývají dost, jakože to ne žen. Teď ještě tohle. Střílej. To zase už jsem měl na mále. A teď bychom se měli setkat s Benim, pokud mě teda moje mysli nešálí. A přesně taky, že jo. Jill, what's going on? No, co se děje, nějaký stopy? No, jo, něco je s tím barákem špatně, no to si na to přijde kapatrůzit. Jasně, musí tu mít někde zadní vchod, ale to už jsme právě našli zadní vchod. My jenom potřebujeme ho nějak otevřít. A máme jen den ze 4 rbů. What is it? It's a weapon. It's really powerful, especially against living things. Better take it with you. No jasně, ten nám dá nějaký krám, který budeme potřebovat na velkýho hada. This. Thank you. I'll take this then. No nějak jsem zase krapet to? Zaplnil inventář. No já si myslím, že když tam budeme mít jakože... No, chtěla jsem říct vevo místa, teď dám jaksi jenom jedno, no. A to ještě za chvíli zaplácnu i to poslední. Tyjo, říkám, já se tu těch dveří prvně vůbec nevšimla, vůbec jsem na ten balkon nemohla trefit, za boha. A já říkám, teď už to je naštěstí biznám, kde co je a kam jaký dveře vedou. Jo, bazooka, super. Ty ještě, že jsem to vzala tak šikovně, že jsem si to tělo neprohlížela. Že jsem neklikla nějak blbě. To já nezmáčkla. Tady se nekliká v tuto hře, tady to není na myš, tady se jenom mačká tlačítka, to mi taky musí dojít. To je jako, když jsem hrál něco na PlayStationu, ale já pořád říká, že klikám. Ale na PlayStationu neklikáte samozřejmě. Takže jsem to nezmáčkla nějak blbě na blbém místě, protože pak by si ho začala prohlížet. A bylo by to pěkně napito. Že by po mně šly ty vrány. No, mám sice dost nábojů, ale jistota, jistota, ne že ne. Tak bezvadí, tím bychom měli pravou část za sebou, tak jdeme na tu levou, to bude krapet komplikovanější. Tam už nebudou jenom jedny schody a pár dveří, tam těch dveří bude krapet pár víc. Tu dramatickou hudbu byste si mohli odpustit. Běžím. Tyjo, ty krása, to bylo zase... Yes, ne, prosím. Já potřebuji někam do bezpečí. Já nevím zrovna kam. No, teď tu kytku fakt musím použít. Fakt jako, protože je to fakt na danger. A to je taky pořád nejen dvakrát dobrý. Já si asi vezmu radši tu bazuku. To střelíte jenom a je to hned v pohodě. Jo. Mohla bych schodit tu sochu nebo se na to vyprnu? Ne, zatím ještě schazovat nebudu. Jen si pojďte. Patrně pomaloučku. Wow. A to je úplně nice prostě. Oh, super.
protože těch nábojů nemáme moc. To teď jsem viděl, jak tady ta textura je úplně naprd prostě. A to je na tom super, když je to naprd. Oh, super. To je naprosto nice, co to bych mohla dělat pořád. Klídeček. Máme další, takže super, super. Já myslím, že měli zjít nějakou... Jo, my to sérum ještě nepotřebujeme totiž. Zase si to savenu, říkám, člověk musí být prostě dostatečně opatrný pořád tady. Předřív byli lidi asi evidentně chytřejší, někteří taky dělali těžší. Takže to vypadá jako, že my jsme teď asi úplně blbí. No, jak do, nejázím všechny do jednou pytle samozřejmě. Já si myslím, že na tuto hru zase... Teda jak to říct, abych zase nějak... Zase jak to říct šikovně, ani nějak moc spěšně, ani nějak moc podceňovatelně. No prostě si myslím, že já se svým mozkem se na tuto hru ještě chytrá celkem dost, že? A tuto není celkem jakože nejhorší, nejtěžší hra. Jako už jsem hrál něco, co bylo fakt těžší. Tu chemikálii tam nechám. Jo, a pádím dál. Teď by tedy ale nějaký měl být. Ano. Má paměť zase opět slouží. Dobrý den. Nenechte se rušit. Jo, vůbec. Prej, tak dobrý den, nenechte se rušit. Já to do něj napálila, dobře. Já vím, a ještě nemám ty speciální klíče. Ten získám nějak tak za chvíli. Říkám, že už naštěstí to mám nějak zmapovaný. Nice. Mňam, bych si... Mohla odpustit, ne, že ne. Teď mě málem z toho zvuku trefila mrtvice. Tak jo, používáme chemikálie a pojď hezky rostlinu. Já ne, že otrávíme chemikálie. Chemikálí otrávíme vodu. Takhle. Jsem to řekla nějak blbě. Proto bychom tam právě nemohli jít, protože kdybych tam šla, to by byla hotová sebevražda. No. Sbírám tady pár kytek. Vejde se mi tam teda až. To já si teďko myslím, že nad tím teďko fakticky přemýšlím. Protože já předtím prostě jako vůbec nějak nepřemýšlela, co kam dám a kolik tam budu místa, jak to budu mít zaplněné, ale na tím fakt jakože fakticky vůbec nepřemýšlel. Teď na tím jako fakt přemýšlím asi takhle, já přemýšlím nad každým tamem normál. To jako v šachách to taky musíte přemýšlet nad každým tahem. Ano? Teď to ještě zkombinuju takhle. No. Už to mám zase uvolněný. A teď to ještě zkusím zkombinovat. Aha, ne, toho nemůžu úplně, no tak nic. Dobrý, to máme. Já se ale potřebuji uzdravit jako stůl. Takže jus. No, jsem zase na zelené, super. Tady ještě by něco mělo být. Jasně, mansion key. Ty se fakt hodí od toho pancí, jak jsme tam narazili už nejspíš asi dvakrát na ty zamčené dveře, tak ty klíče jsou právě od toho. Zase si skočím do save roomu, nějak to tam krapet pořeším, možná si to vyložím. No ne, možná, samozřejmě, že si to uložím. Prostě, když vím, že
že v tuto hře nejsou checkpointy. Tak to prostě pak jako ukládám, co to jde. Ale zase, ty pásky Inglesovy taky nejsou bezední. To já vím. No, bazuku už teda potřebovat nebudeme. Před ní ani nemáme náboje, tak právě proto ji taky vyhazuju. To vyměníme na chvilku. Savenem si to. Jak už na to čtvrtý během chvíle. Říkám, cesta k úspěchu. Ukládat. Protože pak, když si to neužijete, jdete prostě pod znova. Té hře je to prostě jedno, že jste byli bůh ví kde. Jo, takhle to tenkrát bylo, že jste museli si checkpointy tvořit sami. Tak jo, a teď vyměníme tohle za tohle. Je, teď jsem chtěla dát pryč ten nůž. No, super. Takhle si myslím, že je to úplně ideální. A teď jdeme zase zkoumat dál. Ty fakt jako se divím, že se v tom prostě nemotám, že úplně najistou pohodičce. Jo, neměla bych si vzít ten shotgun. Já si ho stejně radši tu brokovnici vezmu. Protože já mám za to, že tady jsou někde nějaký dveře a v návodu bylo napsané, že ze skříně vyleze zombík. Takže tu ráda bych se radši pojistila. Ježiš, já už zapomínám pomalu. Nevím, jak se to dělá. Ne! Enter! Krabici otevři. No, tak dobře, truhlu spíš. Sice v ní žádná boje nejsou, ale to se myslím za chvíli změní. Ona mě, abych jí tam měla, co říkám. S tou beretou se střílí celkem blbě. Jo, jak to, že vím, že je to bereta. No, protože se to pořád píše v těch knihách Resident Evil, takže to už ani nemůžu být. No, ano, menšinský jsme použili. No. No hele, to je rozbitá ten napr... No hele, super. Tak si to zase zkombinu, říkám. Teď to jde úplně jako po másle. Ohoho, tady bude ale něco v šuplíku. Na to, jak je ta místnost velká, tak toho tady jakože moc není. Jasně, že použiju šperhák. No, tady jsou přesně ty naboje do té brokovnice. No tak super, teď jsem říkal, že se to brzo změní. A vzhledem k tomu, že on zdraví na zelený, a myslím si, že ho na té zelené ještě nějakou dobu budu mít, tak bych si zase ty kytky mohla dát do té truhly. Já už to nebudu ukládat, protože to už by bylo zase celkem zbytečný. Jo, ukládat, ale ne zase úplně tak moc. Asi takhle, nesmíte ukládat málo, protože když chcípnete, to jste v háji, a nesmíte taky ukládat moc, protože pak vám můžou dojít ty pásky. To není jako v tom radu, že se mohli ukládat v podstatě do nekonečna. Ale já si myslím, že to nějaký konečný číslo musí mít. Že to zase tak do nekonečna jít nemůže. A já říkám, tam se pak mohli ukládat pak jako hodně. Tady to takhle nefunguje. Tady to musí být vždycky na těch psacích strojích a vždycky s tou páskou, protože jinak prostě jste v háji. A co teprve, když máte prostě zabíjet toho velkého hada a nemáte žádnou pásku a nemůžete si dolužit, to fakt jako musíte doufat a pomalu se už modlit, aby se to dali, protože jako jinak se prčí zase opět. Tak jo, a teď už konečně můžeme jít zkoumat dál doprava. Jdu doleva. No doprava, to za chvíli pochopíte, kam myslím doprava. Tady, jak jsme šli do toho skleníku, tak my půjdeme rovnou sem. Ježišmarja, zase bych to tam neměla. Já říkám, člověk si to musí uvědomit rychle, a ne pak, až když už je mrtvej. Co tam máme tady? No jasně.
tady nám právě chybí to modrý oko. A to je v té soše v místnosti na tou jídelnu, takže tím pádem musíme rozbít sochu, pak si zase skočit do jídelny pro ten diamant, dát to sem a to budeme, jestli už mělo dát, teď nevím přesně, jestli další erb nebo klíč od toho panství. Takže stejně, oba ty dva klíče fungují na všechny dveře, tak nevím, proč jsou tady ty klíče dva. Asi, aby v té hře bylo co dělat, jinak že by to asi bylo moc krátký, nebo co? Co trvá 2 hodiny 59. No to je jako krátký oproti dnešku, to je jako zase jo. Přemýšlím, že dneska jsou ty hry další. Taky jsou právě lehčí. Že by byly těžší a kratší. To se musí právě vyrovnat, když je to těžký, tak to musí být zase kratší, a když je to lehký, tak to musí být zase delší. Jo, 20 hodin taky někdy. Modit jo? Když Lásova Spartu trvalo 20 hodin a se to nakonec uteklo. Nic speciálního, tady ty náboje pěkně vezmeme. Ty to říkám, takovýhle místa jsem v tom inventáři pak jako ale dlouho neměl, tak jako dlouho. To já si budu hrát podle sebe, až to budu hrát jen tak. A říkám, vy taky můžete podle mě kudně hrát samozřejmě, když to je už jasná věc. No. Teď koukáme do toho. A kurňa, drámo zase. Počkejte, hudbo krapeť, počkej. Co, to bylo takhle easy, jenom do hlavy. Já mi zapravdu, že se do té hlavy v životě netrefím. Na blízku asi jo. No tak to koukám. To jsem nečekal na takovýhle efekt, že to bude mít takhle... Rychle ricpica bude. Nevím, tam můžeme jít asi jenom 7. No přesně, tak jsem to prohodila. Nejdřív jsem měla 7 v krabičce s nábojema. A v pušce jsem měla 6 nábojů a pak jsem to prohodila právě. Žádná velká extra změna. Hej ty blbe, koukej zpátky do hrobu jo. Laskavě. To zase hetka pěkně. No a tu těma dveřma bychom právě měli vyjít do té jídelny, jak jsme byli předtím. A teď se teda vydám schodit tu sochu. To je fakt jako divné se celá sobě, že jsem tady prostě nezabouděl, že prostě fakt vím, kde co jedu najíst, úplně v celku v pohličce. Co se týče druhého dílu, to se jakože krapet bojím, že jako to, že budu fakt jako radikálně chcípat, protože když já to tam na začátku viděla a že tam musím nějakou dlouhou dobu celkem do nějakého zombáka bodat tím nožem, aby získala nějaký klíč a já teda jestli chcím, no tak to máme dělat teda hodněkrát dokola, tak abyste na to když tak byl připraven. Já vím jakože první díl je celkem té a druhý díl je celkem daleko. No, takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí. Počkej. Ne, dobrý, já už myslím, že vlídnu někomu do rány přímo. Jako celkem jsem se zlepšila, takhle pěkně mi to s tou puškou předtím nešlo. Tak. Lač. Teda, pěkně to spadlo. To možná to akorát stačím uložit v té hlavní hale, protože nejspíš kam jinam nedojdu. Což by bylo dobrý, protože bychom akorát skončili v hlavní hale a tam bych to taky zrovna mohla uložit a bylo by, nemusela bych se nikam trmácet. Což se ale evidentně nestane, teďko vidíme. Mám takový kousek, tak asi takhle zajdu do té jídelny. A ne, asi určitě. Já ne, že jaký asi, jaký určitě, jasně, že jo. Ježišmarja, taky takový slovíčka, že mi pořád dokola. A tady už vidíme ty krámy, jak nám to spadlo. A teď to vezmeme s krátkou, nemusíme tam zase chodit horem.
A já už na moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.